Tak jo, my už se balíme. Montisku, ti se těšíš? Se těšíš? Je to kabel nebo ne? Jo, vem ho. Tady. Kabel, jo? Ano, vem kabel. A tady já vemu tvoji kabelu a moji kabelu. Aspoň vidíte, jaký rozdíl, co má Montisek, co mám já a co má moje krásná žena. Ahoj. Montisek má strach, že pojedeme bez něho, tak už sedí vepředu. Ale ne, on bude sedět vzadu pěkně. Ahoj kamarádi a přátelé, takže nás dneska čeká cesta Come to Croatia. Jedeme do města Pula, do Chorvatska. Montisek, ten už je uvelebený, ten už si čeká, nemohl se dočkat na dnešní cestu. Ještě se po cestě stavíme v Bruntále pro zbytek naší rodiny. Jedeme nakonec dvě auta. A snad si dovolenou užijem, no dovolenou, prodloužený víkend, to těšíš nevadí. Se? Jo, těším strašně moc, nevadí prodloužený víkend, ale jedeme pořád. Auto máme nabité, teda natankované, takže po cestě nebudeme dobíjet, budeme tankovat ještě v Mikulově. A to by nám mělo být cesta tam a zpátky. Takže žádné dobíjení, žádné půl hodiny, někde hodinu, dvě stání, ale prostě jenom dotankujeme asi pětiminutová záležitost aplikací. A fičíme. Tak zatím. Super. Tak jedem. Švagrová, tak co? Jedem? Určitě. Hurá. Dám. My máme kamaráda sebou. Čurací zastávka. No dívej, kdo to s náma jede k moři? No, než se budeš s Montiskem hádat. Už se pobili? Ty se sprež už popral. Ty se stihl poprat s Bailey? No tak to teda nezačíná hezky. A bude dobrý. A už tam budem? Tam cítíš ještě kafe, že Moni? Ne? Aby jsme tam dneska ještě dojeli, ale já se chci ještě dneska koupat. Ani nevíš. A normálně, Peťo, máš taky takovou chuť na pivo jako já? No. Už otvírej ten rum, budeme se střídat. Mám to pivo z toho? Z tepla? Tak moje kamoška mi říkala, že to, že ona prý, nechám si vytetovat pivo. Lili. No, ty jsi takový výstavní, že? Ty jsi takový výstavní. Já se bojím, já s tebou na dovolenou nejedu. Ty se úplně třepe ruka s tebe. Moni, nebo už pojedem hačí a pojedeme už. No, jsme kousek od cíle a počasí nám nějak moc nepřeje. Takže... Cože? Trošku mrzneme, ale dobrý. Nehrzdem je krásně, jenom prostě prší a je tu chladněji než v Krnově, takže jsme se přijeli aspoň ochladit. Aspoň jedno pozitivum, a mi to nevadí. To, co jsme říkali, ne? Je jedno kde, ale hlavně s kým. Že Monty? No jo, tady už je veselo, už máme kartičky na pokoj. Zaplaceno. Ale mají to tu hezké. A pejsek dostal kokinko, že? No, Montisek hlídá auto. Snídaně, restaurace. Super. Obchod. Já si rozbiju hubu. Tak jo, jsme na místě, tady parkování máme hned u domu, za domem máme bazén. Čus. Já to natočím s váma, neva? No. Kuchyňka. Chladnička vybavená, to nám pěkně nachystali, ne, dělám si srandu, to jsme si už tam dali my. Ať máme na večer, mikrovlnka tady je,
dispozici malý trezor, takže super. Balkon s výhledem na moře. Tady máme pod barákem ten bazén, druhém a výhled na moře. Dole v té budově jsou snídaně, je tam obchod. Mantisek, ten už má svůj velísek s Dubaj Milunou. Tady jsme si zabrali mý pokojíček. Mantisek má svůj Dubaj Milunku, papánko. A okno máme na moře. Spokojenost. Šatní skříně, klasika. Ani není co, ale to prostě... Ale co máme, tak máme dvě krásné koupelky. Záchod, bidet. Umyvadlo, toaleťáky k dispozici, ručníky nachystané, masážní sprchu. Druhá ložnice v tom stejném stylu, dvě postele a druhá koupelka. Taky masážní sprcha, umyvadlo, jen to chybí bidet. Ale máme každý svoji koupelku, takže pecka. Já myslím, že za ty peníze plně dostačující. Asi líbí se ti tady? Co? Líbí se ti tady? Spokojená? Ano. Spokojená. A Monty, jsi spokojený? Monty? Spokojený? No jo, vyplaze jazyk, ten je rád, že už je tady, ten už vidí moře. Takže se půjdeme projít na pláž. Tady krásná písečná pláž. Tu nevidíte, ta je schovaná tady za tím. Zhruba 150 metrů tady spodem. Vždycké blbosti. No, vypadá to hezky. Je napsaný. Je to napsaný. No, tak potom půjdu do bazénu. Teď se nepojde k moři. Lasy. Hezké to je, Lasy. Hezké. To bude krásné na YouTube. Dobrá voda? Jo, teplá, úplně. Tak hlasíme se od moře. Je to krásně. Na prodloužený víkend úplně ideální, včetně ubytování, včetně stravy, včetně všeho. Děti, všechno, co potřebujete. Ano. Krásně je to. Možná trošku líp než Dubaj. Pro nás asi to počasí je lepší než Dubaj, ale jinak jako... Jinak super. Spokojení. Monty, tak co, namočíš se? Počkej, jdem to... To není jak v Dubaji. Není to jak v Dubaji? Ne, ale není hrozná, je dobrá. Je pěkně vlažná. Tak co, rodino? Ty naše reportérko, tak nám to popíš, co cesta, jak se ti tu líbí, co pokoj? Cesta náročná, občas na nějaké ty kolony, ale dalo se to. Měli jsme úžasného navigátora, takže to se dobře jelo. No kluci, tak. Ale ticho. No a odpoledne do večeru do bazénu, no a ráno moře. No super. Peťo, pivka máme vychlazené, rumík taky, takže my hlady neumřem. Je tu hezky, moc hezky. A ty, co máš za krásnou zmrzlinu duhovou?
Jaká je? Dobrá. A jak se jmenuje taková důvová zmrzlina? Jak se to jmenuje? To bude asi ice cream. Kontík. Kontík. Co pak to má krásná, drahá, milovaná žena s Montýskem objevili? Aby jsme něco vyhráli, Lasy. My jsme vyhráli sami sebe za prvé. A sama víš, když kupujeme losy, tak stejně si ty peníze musíme vydělat. To mi nevadí. A vyhráli jsme sami sebe, jak říkáš. Co bych ti mohl vytáhnout? A myslíš, jako, že bych ti z toho něco vytáhl? Jedním, že to večer rozbiju, jestli dám pivo? Anebo nějakou drinka? A co ti potom vytáhnu? A nebo ti vytáhnu něco úplně jiného? Králíka z pavouku. Tak jsem, byl jsem kecán, byl jsem donucen gamblit za hodit 2 eura. Víš, jak dlouho na to vžu? Jak dlouho já? Já ti radši toho plišáka vyšiju, než abych ti ho tam naházel. Tak ukáž se. Ale kam to jede první, jako nevíš? Tady dolů. Jo, ale jde to nejdřív tam a pak tady, nebo tady to a pak tam? To zjistíš. No tak tam hodíš další 2 eura. A musíš start zmačknout, ne? Nebo něco? A zmačky, ne! No. Drž to. To nedojede až na kraj. Aha, ty mi zkus znova, už nemůžeš? Jo, ještě můžu. Malem byl, ale. Ne, 2 pokusy, aha. Tak asi jo? Máš prostě jenom mě. 22 pokusy. Už jsi mi jenom zbyl. Vlastně zkusil jsem to, bohužel jsem zklamala. Neštěstí ve hře, štěstí v lásce. Už mě mělo tak? Ano, i bez hračky. Dělám to auto. Večerní relax, ale něco se nám tady žene. Co se nám stmívá? Brzo bude asi bouřka. Dobré ráno. Konty. Dobré ráno. No jo, jako malé děti. Chybě, když se učí plavat z mesto. Tak to se zjede, jak to dopadne, snad tak pojede do nemocnice ještě. Lasy, opatrně! Není to náhodou to, co jsi chtěla vyzkoušet, že jsi tam sedne, že já tě vystřelím? Kam zase šplhá? Kam zase šplhá ta baba moje? Je to trampolína. Teta, ty se kam chystáš? Kam to zase vylezlo? A přišel jsem o ženu. Malý plavčík.
Jsme konečně na obědě, jsme měli hlad. Panička si dala sex on the beach. Akorát, že to naservírovali trošku nějaký divný sklenička. Kluci dostali kolu takových hezkých. A Péťa chce sex on the beach. Si to vyměnili s pivem. Jaké to je? Pivo za 100 páďo. Pivo za 100 páďo. Nic moc teda, no. Ale jo, to... A už čekám na burger, burger bacon a ty máš s morskýma plodama, tak jsem zvědavý. A Montisek tady není, no, Montisek spinká na pokoji a dneska je s náma Bailey. Tak jsem se dočkal mojeho bacon burgeru, co jinou bych si já dal, že, než burger. Vypadá to krásně. Risotto s morskýma plodama. Palačinky. No a chlapi jsme si dali všichni vlastně do bacon burgery. Tak bon appetit. Dali jsme se na menší procházku tady po místním parku. Tam budeme odpočívat, ale chybí nám procházky. Je Monty. Tak jdeme najít nějaký bunker bar. Tak jsem zvědavý to. Jsme v půlce a ještě do 8 minut dalších. Vrazili jste do cíle. Bunker bar. Tak to jsem zvědavý. Krásný, hezká pocházka. Asi to je tak, jak ti řekne Google Map, 4 minuty do cíle, že? Zbytí jak koni. A bez vody, no, musím si tady něco, snad něco dáme. Bunker bar. Jsem v bunkru. Je otevřené, ale je tam plno bordela všude. Tak teď nevím, jestli... Obej mi do kozičku asi mám trošku nosit, ne? Ne, kdyby tam úplně kope, to to vychází, jsou to náš toho horce. Ale neprojde, no. A tam ještě jedna. Kde? Aha. Je skovaná, tam je taky ještě. Pustí a Monty, bude veselo. Banjole, banjole. Poučná stezka, no. Však jak jsme šli tady, tak vlastně tam byly ty cvičební nástroje. Vidím, jak tady v takovém hýcu někdo pumpuje. No, já jsem spokojený. Já jsem rád, že jsme vybrali tohle místo. Je tady fakt spoustu zážitků. Je tady kde chodit. Všechno, co potřebujete, máte po ruce. Ubytování úplně luxusní. Montisek je taky spokojený. Má procházky. Jsou tady všude dog friendly. Takže kde přijdete, přijdete do restaurace, hned vám dávají povodu pro psa. A super. Monty, hlavně tě nějaká ještěrka nekosne do dupy. Co? Dinosauří ještěrka. Pojď. Nunu. Nunu. Honem, honem, honem. Vlastenka mě upozorně, jak mají vtipně vyřešené sbírání plastů moře. Designuje. Super nápad. A už vidím, jak se to vysypává. Zvednou vzadu tu ploutev. Chce to otevřena koní. Jo, super.
Monty, co ty? Monty čte dopisy. Ten se skočí do moře autem, nebo tam je, jo, který... Má, takže mám dneska druhý pokus, jo? To nevzdám, a jdeme na Hello Kitty. Takže nic? A druhý pokus Hello Kitty? Mohla jsi mi neloučit vlasy, ale máš mě. To nevadí, jsem šťastná. Ahoj, vy jste všichni tady, vy stále rychlíci. Jde se na někdo do vody. Vy jste byli na procházce. Jsme ušli 3,6 km. Fakt? Tak jdeme vyzkoušet bazén. Večer. 7 hodin večer, nikdo nikde. Bazén skoro celý pro nás. Maty, tak co, jak se ti tu líbí? Dobré. Jo, líbí se ti tu? A co moře? Dobrý, taky. Jo, spokojený? Tak pojď, malý skokané. Dobrý, žiješ, nevybouchl jsi a víš, že se tu nesmí skákat. Ty jsi rebel, ty jsi rebel. Chceš ještě? Tak šupej a půjdem. Co tady hráte? Jeden, jeden. Dneska výlet půl a teta, těší se? Určitě, určitě. Jsi ty karty, jo? Kartu. Kartu? Kartu? Já mám hotovost. A kartu od pokoje? Ale ne, do odpokoje. Máme kartu od pokoje. Pokoj F22. No. Jako v hajzlu. Fuj, jako v hajzlu. Fuj, jako v hajzlu. Těší se. Panička, jak se vymodila. No, tady druhá taky, že? Šatičky. Kark. To zase bude ostuda ve městě. Co? Dorazili jsme do cíle Koloseum Pula. To má cesta, co? 12 minut, ale je hrozná. Koloseum připrava na UFC, nebo co to je? Budou nějaké zápasy. Oktagon. Bídek. Chutnala jsi? Jaké to je? Výborné. Mají vynikající, že? Monty, bys chtěl taky pizzu? Taky bys chtěl? No jo. Tak jo, my jsme na papani, na jezení. I Montysek, jenomže vyvenčený. A jdeme zpátky k moři. Monty, kde máš paničku? No, kde by byla? Zase cepky. Lasenko, co, spokojená? Jo. No. Spokojená. Pusu dostanu? Děkuji. No jo. Segry. Koupili si každá jiný, ale. Jenom barevně. No a co, ale vy jste nakupovačky, že? Cetky, cetky, cetky. A to jsem nechala. Peťo, a mě jenom pivo a pivo, pivo. Štěpice, bude ještě dobrá. 3. 75 korun.
Oni mají rozpočet a přesto to máš. Vlasy, viděla jsi to, Tomáš? Jo, jo, viděla. Pojď si nakoupit, to je tvoje parketa, kokinka. Jsi z parkete. Jsi z parkete. No jo. Paparazzi odhalili. Modelky. Jak září. Jak je šťastná. Vlasy, musí si něco koupit. To je ho toho hodně tady. Jsem teda čekal, že budete víc jako, že nakupovat. Jestli chceš. A ne, koupila si ani kokina jako. Jestli chceš, já se rozjedu, jestli chceš. Klidně si nakupuj. Ani nebude stačit. Aha. Takže jako jeden kopeček, jo? Za 2,5 eura. To ani u nás nemáte, všichni říkají, to je dráho. Hovno, tu je dráho. To je super. Loučíme se z návštěvy Puli. Viděli jsme snad všechno, co jsme mohli vidět. Je to tu moc krásné, drahé to tu není, mají tu výbornou zmrzlinu. Koupili jsme nějaké bejkárny. Vlastně si koupila řetězek na ruku. Koupili jsme si samozřejmě magnetky. Ten máme na památku. Jak z každé dovolené. Montisek, ten je spokojený. Stará i zmrzlinku. My vlastně máme poslední den, takže pádíme ještě k moři. Montisek se ještě chce jít dokoupat. A zítra ráno odjíždíme domů z prodlouženého víkendu. Krásného. Krásného. A určitě tady pojedeme znovu ubytování a prostě to místo, které jsme našli, je luxusní. Tak co, připraveni všichni už domů? Nechce se nám, vůbec se nechce do reality. Těšíš se domů, Maty? Chtěl bys tu zůstat, že? Monty, a ty si? Chceš jít domů? Tak už je konec naší sezóny dovolenkové. Budeme už jenom pracovat do příští dovolené. Takže bude jenom práce a práce a práce. Ale byl to úžasný prodloužený víkend. Montisek si to náramně užil. Všichni ostatní. Máme poslední pohled na moře, než odjedem. Bylo to fajné. Prostředí tady je krásné. Lidi hodní. Kdo má pejsky děti, tak tady toto místo je úplně úžasné. Vybavenosti, vším prostě dokonalé. Apartment byl krásný. Hodnocení budeme dělat na standardní, takže na Bookingu. Super, jedeme určitě znovu příští rok. Jasné. Tak ahoj. Čau.